Dobrý večer, vážení přátelé. Dílo, které zaznělo 31. března v kostele svatého Petra a Pavla v Jedovnicích, má pohnutou historii. Mozart se dožil jenom 35 let a v tom roku, kdy zemřel, tak u něho objednal anonymně jakýsi majetný šlechtic to dílo, vyslal svého sluhu, aby anonymně to objednal a jak se proslýchá, chtěl to potom označit za svoji tvorbu, za svoje dílo. Nicméně Mozart na tom pracoval a nedokončil tu věc, takže několik skladatelů, několik umělců se pokoušelo tu věc dotáhnout do zdárného konce, ale nakonec se toho zhostil nejlépe nějaký Sismayer, což byl žák, zvláště v posledním tom roku velký přítel Mozarta, takže ta jeho ruka, to jeho pero bylo nejšťastnější a to je verze, která tady zazněla a která hned po svém vzniku byla považována za jedno z nejzdařilejších děl. Tak tolik úvodem. My jsme nastudovali to dílo už před 2 lety zhruba, dělali jsme ho ve Wiesbadenu, 15. března minulého roku jsme ho premiérovali sami v Blansku. To provedení ve Wiesbadenu bylo s jejich sborem a nějakým německým orchestrem, ale 15. března minulého roku u svatého Martina v Blansku to zaznělo jenom v našem nastudování, zhruba se stejnými solisty jako tady. A ten koncert jedovnický vlastně byla první repríza. Měl jsem radost z toho, že kostel byl zaplněný, lavice byly téměř obsazený, vzadu ještě bylo několik lidí. Dílo mělo atmosféru, samozřejmě my jsme se jenom snažili to panu Mozartovi nepokazit. A doufám, že se nám to podařilo. Lidé odcházeli spokojení. Já jsem byl rád, že tentokrát se zúčastnili teda ti solisté, kteří to slíbili. To je vždycky velký problém, když v den koncertu někdo vykáže a už potom to třeba nejde zachránit a musí se koncert odložit na nějakou jinou dobu. Takže zpíval sbor Rastislav, solisté byli Daniela Straková, Václava Krejčí-Housková alt, Tomáš Kořínek tenor a Jan Šťáva bas. A hudební doprovod obstaralo 26 hudebníků Czech Virtuosi, což, jak asi posluchači ví, nebo návštěvníci ví, že je to teda dobrý, kvalitní orchestr evropské úrovně. Tak z toho mám radost. Doufám, že to nebyl poslední koncert Rastislava v tomto krásném chrámu, který pojme i takové větší věci. Asi bychom tady nemohli udělat Stabat Mater, to už děláme ve 110, ve 120 lidech, ale tady nás bylo 90 a pohodlně jsme se vešli, tak snad i nějaké větší dílo tady může zaznít. Tolik můj pohled na nedělní koncert.